Taky vypadá teda ne, že ne, jako... Naprostý demen. Ahoj! Ahoj, já jsem Aki a vítám dneska se dalšího videa, tady s Vendou. Kus. Dneska tady budeme oba dva. Napadla nás, nebo respektive mě, napadla strašně bizarní věc. Ale myslím si, že by to mohlo být celkem zábava. Já už to vidím, že po 5 minutách to Aki vypne, protože se naštve. I to je možnost. Já jsem chtěla udělat, nebo takhle, respektive. Možný je, že by z toho mohla být série. Ale musí se vám to líbit, protože jinak to dělat nebudu. Jo. Jde o to, že Venda nebude používat ruce a já nebudu používat oči. Zní to divně, ale až to uvidíte, tak to pochopíte. Budeme hrát určitou hru, samozřejmě jich víc, ale začínáme s tím nejlehčím, co by jako mohlo být jako pro nás lehký. Obíčkem nejvíc to může být lehký, teda doufám. Já nebudu mít oči, respektive budu mít přikrytý oči naším merčem a Venda mi bude radit, jak mám hrát. Hlavně nejhorší bude na tom to, že já budu muset Makyně vysvětlovat, co má přesně dělat, jak se má otočit a podobně, protože možná znáte, že Maky krásně furt říká, že já prej neumím vysvětlovat. Občas to spíš jenom o tom, že Makyna spíš neumí pochopit, takže to bude dvojnásobná jako pěkná blbost. Na to jsem úplně zapomněla. No, takže Maky. Připrav se. Budu se na to připravit. No a během toho lidi, než Makyna si to na sebe takhle krásně tady nandá její krásnou čepici, tak pokud byste chtěli pokračování a jako třeba z nějaký daný určitý jiný minihry, tak napište třeba do komentářů nějaký daný tipy, co byste chtěli, abychom příště vyzkoušeli, aby to Maky neviděla a já jsem jí to musel vysvětlovat, co má přesně dělat. Já už to úplně totálně, když to budou lidi psat úplně takový ty nejhorší, nejtěžší věci, co vůbec totálně jdou, jo. Takže Maky, vidíš? Ještě vidím. Teď ještě vidíš, teď už nevidíš? Teď už vidím jenom svoje nohy. A tady? Tam nevidím. Tak je to dobrý. No tak jako... Maky vypadá teda ne, že ne, jako naprostý demen, ale dobře. Já si myslím, že musím vypadat strašně jako žalud, a ne, že ne. Já mám potřebu se koukat na, jako do webky, když točím a teďka to nevidím a dost mě to jako sere. Tam, kam se máš koukat, tak tobě to můžu být úplně totálně u zadku. Prosím tě, tady máš myš. Dobrý, počkej, nežív tu myš mi, ale já musím něco zapnout, jo? Tak Maky, můžeš se chopit svého náčiní, ano. A prosím tě, já nevím, kde máš myš, hejbej s myší vůbec. No, zůstaň nahoru trošku, tak. A takhle jich furt neustálněji, máš to ve prostředce, jo? VASD máš, taky jo, nic dělat nebudu. No a teďko běž trošku doprava. Dobře, a teď běž už jenom rovně. Tak, a pozor, ještě běž kus, ještě furt běž, čmadí. Ne, to už je moc zase. Vždycky hrozný, jdeme jí zastavit. Takže zase doprava, aby se než se spavne, ještě furt, než se spavne. Tak, ne, to už, no, běž dopředu, než řeknu stop, běž. Já radši budu normálně klikat. Dobře, stůj. Tak, prosím tě, teď máš před sebou takový ty lávový věci, no, chápem se, takový ty čáry. Takže musíš skákat, takže rovnou skoč. To bylo málo. Že jsme umřeli? Jo, musíš prostě dál, tak teďko běž doleva, když doleva, teď se spadnula vedle. Ještě, tak, teď běž zase dopředu, ještě, furt běž, skoč, hodně, stačí, tak, a ještě. Skoč. Jo, ještě skoč. Tak, teďko trošičku pojď jenom dopředu, ještě, tak, a teď skoč. Ještě dopředu běž, ano, ještě. Jako jít. Jo. Říkat, ne, ještě, já nevím, jestli ještě mám jít, nebo už mám skákat. Řekl jsem to o skákání, ne, teď skoč zase. Dobrý, teď už má, teďko to bylo málo jak hovado. Ještě běž dopředu, ještě furt, ještě, tak, teďko skoč teda, ale hodně. Dobrý, to máme skoro za sebou, takže, ještě trošičku popojď dopředu, a teď skoč. Dobrý, popojď dopředu, ještě, a skoč. Máme to za sebou. Nemáš no, takovou. Já. Dobře, teď přímo před tebou je momentálně nějaký jakový fulzovkách takové minové pole, nevím jestli to bude padat nebo ne, nebo jestli já jdou... Dobrý, vlasy v držce. Já se akár bojím trošku toho, že ty budeš muset přeskakovat jakoby jak máš takový to lávový pole, taky ty čtverečky, ale ono to je... Myslíš, že jako šachovnici? No, ale ono to je dělaný jinak, protože ty máš ty čtverečky a místo té lávy, nebo ty, co to tam tě má zabít, tak je děura. Takže v tom to bude horší, víš? Aha. Já bych to spíš udělal možná jinak, já tě navedu do prostředka a prostě půjdeš jenom přímo rovně, bude to dobrý. Nemělo by to být jednoduchý, abych čekala, že to bude jenom
rovná nějaká třeba cesta, jednou přeskočíš, jdeš, pak skočíš dvakrát a ne rovnou tohle celé těžké, jak to vysvětluješ. No, dobrý, jdeme jasně, to. Ale vypadá to, jako kdyby to mělo dělat pětiletý dítě, jo? Takže v pohodě. Běž trošičku malinko doleva, malinko. A teď běž jenom rovně. Běž rovně, jenom rovně běž. No šup, běž, rovně furt, běž. Ještě, no furt běž, šmář, jak jsem snad zastav. Dobrý, máš to. Teďka si neřekl zastav, řekl si máš to. Teď jsem dobrý, máš to. No to je jedno, ježišmar, já vím, to zase tady překrucuje. Dobrý, no, teď máme prosím tě schodiště, takový to spirálovitý nahoru. Jo, jak to za tebou mizí. No, jo, přesně. Dobře, no tak to jsme řekli. To jsme prokutáli, řekli. Tak to uděláme jednoduše. Počkej, jsou tam checkpointy. Ne. Jo, počkej, jo, vlastně jo, takhle, ale jako tohle danýho... Dobrý, jako, no, a přicházíme ty checkpointy. Jo. To je důležitý, jo. Neboj jsou velký, protože je to easy, takže dobrý, to dobrý. Dobrý. Takže prosím tě, uděláme to jednoduše s myší, nehejbej, na to kašlej. Dobře. Běž rovně a já ti vždycky řeknu rychle doleva, jo. Neby musí čítele! Jaha, tak to si neřek. Už jsme umřeli. Jo. Ty vás se zastavit polovině ani ne, tyjo, nebo na začátku. Tak já nevěděl, co už tam jsme. První vás skutky a bude, jo. Dobrý, takže jdem, jo. Takže prostě musí furt vždycky něco držet, takže běž. Jdu. Doprava. Ne. Řekl jsi doprava, tak jsem jdem doprava. Ty jsi říkala furt dopředu. Aha, dobrý, tak ještě. Ježišmarja, říkám doprava, tak doprava, ne dopředu, doleva. Takže to je doprava. Dobrý, tak jdeme rovně. Ne, doprava. Nahoru, ne. Ježišmarja. Co je nahoru, to je rovně, ne? Jo. Ne, dobře, já ti budu říkat ty klávesy. Jomřičky, máš to úplně totálně blbý, ty máš na EFD, ježišmarja. Dobrý, tak jdem. Takže, V, dobře, ježišmar. Dobře ti, já můžu, nemůžu ani doprava. No. Dáme doprava, doleva, nahoru, dolů, jo? Dobře, ještě ti musím tady fakt korigovat tu ruku, to je strašný. Že, nahoru. Doprava nahoru, nahoru, ne, to už je moc, ježiš, paria! No. Teď do mě, dej se v ruku, no. Chytni mě za ruku, a když měníme, nebo když... Ne, já ti nesmám nedotýkat vůbec, jak se dejte. Jo, pravda, až... už. Prostý, no. Takže, dopředu, doprava, dopředu, nahoru, doprava, doprava, ne, to už musíš něco dělat, ty se měníš sám ty klávesnice. Hej, ale to bude hodně špatný, jak já fakt nevím, jak to jako pořešit jinak, protože jako, já nevím, no. Dobře, tak dopředu, doprava, dopředu, doprava, ne, proč furt takhle? Ale co, víš co děláš? Doprava říkám. No protože nevím, kam ta tvoje postavička až dojde, že jo? Tak já taky nevím, vole. Jak já to mám vědět? No. Ty to jasný, že to nevíš, ale jak já? Tak jo, jdeme to znova, takže Maki, dopředu. Doprava, dopředu, doprava, dolů, doleva, nahoru, ještě doleva, ježišmarja, co tam spolupili, ježišmarja. Já už jsme v polovině, jsme dobrý. Posunuli jsme se, teda, ale možná ještě mi nějaké napadlo takový fígl, začneme trošičku, že nebudeš stát přímo ve prostřed na začátku, ale trošičku do strany, takže běž trošku doprava, ještě, a teď, rovně, doprava, dolů, doleva, dohoru, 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 počkej, ježiš, doprava, a dolů, ježišmarja, doleva, už, kurňa, a dohoru, jo, máme to, ježišmarja, co mám větší nervy, než ona, mě totálně nedutala, já to tady úplně nervuju. Tak, dobrý, hele, pokračujem dál, tak běž trošičku doleva, tak, a nahoru. Já teďko nevím, co tam teda čeká, jo. Dobrý, dobře, tak tady to je jenom o tom, že furt neustáváš dopředu. Tak běž jenom dopředu, protože jako přecházíš nějaký jakoby takový platformy, jenže bohužel jak neměníme pohled té kamery, no. Tak já to neviděl. Jo, teďko si prošel nějakýma dveřma, ale já jsem tě zase nezastavil už, no. Dobrý, hele, prosím tě, teďko tě poprosím, zkus udělat pohled kamery jako, ano, trošku dál, to za prvé, ale udělat to jako, že jsi ze zhora, jo, no nebo, ne, ze zhora bude lepší, teďko trošku doprava, dej myš, ne, v obráceně, pardon, tak takhle, ne, to už je moc, ne, je to taky moc, na druhou stranu, ještě, no, dobrý, nech to takhle, takže, máme tady dveře, který má, musím si pamatovat, jak to teda samozřejmě jde za sebou, takže nejdřív Maky běž trošku doleva, pršovně, tak, jak to, že ne, dík to, dobře, tak zkusíme znovu doleva, a dopředu,
Jak to, že jí to zabijí? Ti předtím, když žlutý nešli, tak doběž doprava, no. To je moc. A dopředu. Dobrý, stoj! Teď tu kameru musíme dát zase znovu, to se resetlo. A tak už rovně uvidíme, jestli to teda ta modrá taky. Modrá to není, takže to zelená. Cud sviňáci. Tak nemám teda pohled zprava, jako úplně? Ne, to bude ještě komplikovanější ti navigovat. Takže zase se zhora, prosím, ten pohled, jo. Teď běž rovně a stůl, ještě rovně. No dobrý, teď běž doleva, ještě, rovně. Ještě musíš jít, ještě, tak. Doprava. Teď rovně. Ne, jak to, že se to nepochopíte? Prostě tam ty vedlejší dveře měly být v pohodě, tak co, v čem je problém? Tak dobře, tak jdeme se znova, takže žlutá, ano, dopředu. Tak jo, ti říkám barvy, ale ty čekám, že tam půjdeš na vědět, jo. To je pravda, já nevím, co barvy, no ale už jsem tam, nebo ještě? Ještě pohled ze zhora bych potřeboval, no dobře. Teďko běž doleva, ještě rovně. Dobrý, ještě, tak. Doprava. Ne, tam jsme chcípli. Jo, aha, tak máš jít rovně, teďko Vicky Jirovej ukazuje, tak co, ne, stůj, kam jdeš? Tak to nechceš, neřekl stůj. A dobrý, no, sebrala jsem ti checkpoint, takže jsme to dali. No a teď jsme v hajzlu. No, máme tady tenoučký uličky. Ano. Nebo takový ty cestičky. Jo. Takže prosím tě, jen to trošku odtáhni. A ze zhora malinko, no to už je moc. Tak to asi přitáhni. Teď až moc daleko, že nevidím vůbec ani prd. Tak jinak, otoč to, úplně totálně komplet, tak, no, dobře. Tak běž doleva, jednoduše, běž dopředu trošku, ne, to už je moc. Kurňa, začíná to být celkem velký chaos, dobře, běž dopředu, běž furt ještě, a ještě. Furt běž. Ale ty vole, že ty říkáš furt a pak když jdu, tak říkáš, ty vole, to už bylo moc, jak to mám vidět? Tak teď už to bylo moc. No to... Tak běž dopředu. Furt ještě, stůj. Ještě trošku. Ještě, furt, ještě. To moc, tak. Prosím tě, přitáhni si jim to kolečkem myši dopředu. Ještě, tak. Teď doleva. Ne, ty máš jít doleva. No, to... Dobře, tak otoč tu myši trošičku ještě do... Do druhou stranu. Ne, to už je moc. A ještě? To už je moc. Teď stačí, nech to takhle. Teď běž doleva, prosím. Furt běž doleva. Stůj. Ještě kus? Ještě? Stačí? Teď běž dopředu. Furt ještě běž. Já se bojím. Ježišmarja, běž ještě? Stůj. Tak, teďko doprava. Běž ještě? Trošičku dopředu jenom, ťukni jenom dopředu. Tak dobrý, jde doprava furt ještě. Musel vyrovnat, víš, ještě běž doprava, to už je moc. Tak doleva tvalinko. Dobře, teď jenom rovně běž. Jenom, nahoru. Jo, jo, jasně, ano, nahoru, dolů, mě to je jedno. To stůj. Jsme na checkpointu, děkuji. Jsem upřímně ráda, že jak já to nevidím, tak se vůbec nenervuju, jako většinou se nervuju. Buď tichá. A dělej. Takže. Poprosím tě, kamerou to, nebo tak to, nebo radši to možná otočíme, kamerou to otoč, teďko úplně totálně ještě doleva, no, ne, obrace, ještě, už je moc, ještě moc, na druhou stranu, zase na druhou. Ne, na druhou stranu. Ježišmarja, tak, teďko to, toč doleva, už je moc, ještě, stačí, tak. Jsme ve prostřed, dobrý. To je nejhorší, jak ti to vysvětlovat, kud nedostaneš, že jsi dál. Protože maky nad ním hejbne a má to o půl kilometru dál. Že? Máme tady makokoule. To bude těžký. Takže běž dopředu a prostě... Ještě? Ne, to už moc bylo. Tak, běž dopředu, stůj, tak. Teď skoč. Super, dobrý. Tak teď skoč, uvidíme, jestli doskočíš přímo na tu kouli. Běž, skoč. Pustý, tak znova. To už bylo moc. Já jsem ti neříkal, pochuduj dopředu. Já jsem ti řekl skoč. Já nevím, jak ty koule jsou veliký, jestli malý. To jako... Jaha, no tak to skočil. Skočila jsem. Ne, ty máš úplně zase jiný. Skočila na místě, no. To bylo moc. Málo, ale. Tak moc nebo málo. Dobře, já jsem ti nic neříkal, tak pojdi dopředu. Ještě. Tak, teď skoč. Tak, pojdi malinko dopředu. A skoč. Dej nahoru. Jenom nahoru dej. Jako, pojďme. No. Ještě. Musíš na tu kouli vylézt, totiž jak si na ní jenom z toho lezeš. Tak. Teďko už jsi přešla, já Češi.
Tak popojdi malinko dopředu. Tak, ještě malinko. A skákej. Dobrý, teď skákej znova. Dobrý, popojdi malinko dopředu. A skákej. Málo si skočila. Ježiš, ty Maria. Musíš to prostě držet. Dobrý, dobrý, to ještě. Už to jde, už to jde pomalu, se tam jsme celkem daleko. No, na druhý jsme se dostali, no dobře, mohli tam asi 10, no dobře. Tak pojď, popojdi, tak ještě popojdi. To už si moc přeposla. Tak popojdi, stačí, skákej. Tak skákej. Popojdi trošku ještě. Skákej. Možná už můžeš skákat rovnou. Skákej, popojdi radši. Skákej. Skoč. Jo! A to plesko! Nemáš to? Trv se! Ne! Trv se! Aaaa! Můžem se trefit. No, koukám. Teďko viděla. Ne! No, teď tady přímo před tebou jsou nějaký velký čtverce, tady stačí, když prostě půjdeš jenom rovně. Takže prostě zase to drž. A má to krásně, přejdem. Jo, easy peasy. Stůj. Ne, že ne, celou dobu tady s tebou hraje nějaká Vicky a mám takový dojem, že si asi musí na 100% myslet, že to hraje nějaký battle. Ještě k čus Vicky. No, já bych to viděl na to, že tady máš ještě jakoby kruhy, že se dostaneme jakoby v podstatě na konec nějaký té cesty. Tohle by podle mě mohlo být ještě jaký celkem challenge, takže dáme poslední stage a myslím si, že nám to asi dneska stačí. Ty máš zase blbě ty klávesy, ježišmarja. Ještě doprava, tak? Ještě? Tak. Teďko běž rovně. Skoč. Tak rovně, stůj a skoč. To už bylo málo, ne? Nebo to taky naprd tohoto vysvětlovat, protože to jsou fakt jako kruhy, které jsou vevnitř prázdný. Mm-hmm. No takže ty furt musíš jako chodit po okraji, víš, ty napěst hrozně. Nebo nebudem skákat, nebo prostě jenom půjdem. Tak běž maky rovně, teď běž doleva. Já už možná na to nemám. Dobře, já si myslím, že tady pro... Já úplně z toho slzím. To máš ty kruhy. Víš, jak je to otraví, jak to, to chceš tady říkat někomu? Upřímně chápu. A teda mě vedro, úplně mi slzí oči, já houby vidím. Ale myslím si, že na začátek to je dobrý. Nevysvětluju Freedom Facility. Fakt. To hrát nebudem, určitě. Tohle jsem všechno prošla. Já si myslím, že jsem si vedla jako dobře. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm stagí, nebo osm. To je dobrý. Za 20 minut. To je dobrý. No nevím. Na to... Víš co? Nic, já nic neříkám. Lidi, já doufám, že se vám to líbilo. Tak nám napište teda do komentářů, jakou hru byste chtěli dál. A pochvalte mě tam. Hlavně mě za vysvětlování. To bylo na bodu mrazu. Ne, bylo to dobrý, ale mohlo by to být tisíckrát lepší. Těžko říct, jestli bylo na bodu mrazu spíš vysvětlování, nebo chápání. No dobře, ty, snažit to nebudeme. No, těším se, až to byl stříl a doufám, že z toho bude dobrý, takže tak. My si uvidíme snad u dalšího pokračování a u dalšího samozřejmě videjka. A mějte se krásně a čus. Čus.